Cena společnosti Dosti Slušovice byla startována na místě startu za Rosov Dakota a ztrácí jezdce, takže Rosov Dakota dostih nedokončí. Rolšta Špelarita ztratila na místě startu několik délek, tempa dostihu se ujímá Arklen, Měšku Sargon, dále Menuet, Dumago a Bakantro, oni nám poprvé zatočili do prostoru cílové rovinky. Ve vedení Arklen se Zuzanou Vokálkovou. Dále potom Menuet, Sargon, Jasmines, Bakantro a Ricarda, dále Dumago, Morská pana, Calabrie, odstupem nepatrný, potom pole uzavírá dvojice Ankara a Stellarita. Koni nám poprvé proběhli prostorem cíle a zbývá jim ještě zhruba 1400 metrů ve vedení Arklen se Zuzanou Vokálkovou. Měšku je tam Sargon, Menuet na třetí pozici. Dále Arklen, Menuet a Sargon, dále Bakantro a Jasmine. Za vedoucí pěticí následuje Ricarda, s odstupem potom druhý sled. Ten vede Morská pana a Calabrie, dále Stellarita, Dumago a Ankara. Zhruba 1000 metrů do cíle a v čele dostu je stále Arklen. Arklen, Sargon, Menuet, ve vedoucí trojice, dále Bakantro a Ricarda. Calabrie, Stellarita se posouvá do středu pole, dále Jasmine, Morská pana, Ankara a na poslední pozici v této fázi dostihu Dumago. Koni jsou v oblouku před cílovou rovinou, Arklen v čele dostihu, ale nyní se druhou stopou dopředu posouvá Sargon s Jukem Dušanem Andrésem. Takže Sargon se ujímá vedení, Arklen se ale nevzdává, dále je tam Menuet a Bakantro, koni točí do prostoru cílové roviny. Arklen na bariéře, ve druhé stopě je tam Sargon, z Měšku točí třetí stopou Menuet. Sargon a Menuet bojují o vítězství a ještě se snaží zautočit Bakantro, ale pravděpodobně to stačit nebude, nevzdává se. Ještě Ricarda, Menuet, do světa je Morávka s Jaromírem Šafářem, si běží pro vítězství a Jaromír Šafář teď po druhé. Obhájí vítězství předchozího rozku, Menuet první, kdo bude nakonec druhý, Morská pana druhá, třetí Sargon, možná Ricarda, dále tam byla Calabrie, Bakantro, Ankara, Arklen